Ahoj, co ty tu? No to teda, to je náhoda. Ahoj. Ahoj Davide, ahoj, ahoj. Super, to jsem tak si... Tak utáhni pořádně. Tak čau. Tě pustím. Bez padla, radši ne bez padla, jo? Bez padla. Jo? Je to tak dobré? Po jeden kousek. Musela být práce. To neví, jak dlouho to udělá. No.